Ano, určitě. Určitě, až to bude možný, tak jo. Ale já jsem relativně zdravý, asi ne úplně starý, takže bohužel to typuju tak na prázdniny při tomhle tempu očkování. Jestli by to byl Sputnik? No, to bych si počkal, co Sputnik udělá s populací, protože data z Ruska, nevím, jestli jsou úplně relevantní. Takže bych počkal, jestli se to bude očkovat v Evropě a jestli ty data budou hovořit o tom, že nejsou vážní vedlejší účinky a že zároveň to funguje aspoň na plus minus, řekněme 80% jako AstraZeneca, tak v zásadě ani Sputnik by mě asi nevystřelil na Mars, takže doufejme, že ano. Mě to překvapilo, protože mi vůbec nenapadlo, že by jako na mě se mohlo nějak přijít. Další věc je, že si nemyslím, že by byl nějak zvlášť něčím extra zajímavý, takže jako byl jsem trošku překvapený. Když mi to asistent u nás v práci ten telefon předával a říkal mi, že mě volají ze Šivana Krause, tak jsem si říkal, jak se nedělá srandičky. Ono to byla pravda nakonec. Vůbec to netuším, mám nějakou drobnou zpětnou vazbu o tom, že to nebývá někdy úplně legrace, ale v zásadě, že bych se s toho úplně hroutil, to mi taky nepřijde. Takže uvidíme. No, já jsem jednou s ním četl rozhovor, to už asi 10 let teda. A on tam popisoval, jak mu jsou nepříjemní lidi, kteří různě běhají, jezdí na kole, u toho jsou zadýchaný flušou, kašlou. Vzhledem tomu, že já to dělám, že mým koníčkem je triatlon, takže běhám, jezdím na kole, plavu. Jak by mě zajímalo, jak se na to dívá dneska, jestli je to pořád stejný, nebo jestli změnil názor. Jako není to tak, že by to byla pro mě úplně standardní situace, nejsem herec, nejsem zpěvák, takže je to taková zvláštní situace, ale jako předpokládám, že se z toho asi nezhroutím a předpokládám, že když se budeme bavit aspoň plus minus o mojí profesi, tak bych asi měl mít co říct.